a že ahoj lidičky, vítám se u dalšího videa. Dneska se musíme dostat ptáhnout z té tašce. Takže si dostaneme tím způsobem, že musíme přeběhnout tuhle dráhu. Máme za úkol tohle projít, takže takhle vylezu na zeď. Kolení, gyně, toč, pojď tady, pojď, tady pojď. Přeběhneme most. Stop. Teďka se sklouzneme, au. Teď vylezeme na skluzavku. Au, vypadá se na elektřinu. A teď jdi sem, pojď sem. Teď doskočíme se skorý. 3, 2, 1, hopla! A jsme v cíli. Dejte like, odběr, komentář a čus. Stop.